Už je večer, jdu si radši vyspat. Dneska půjdu asi do tohohle. S tím fotem půjdu. Tak, dneska si jdu na ty bílé příjemnější. Aha, tak napřed se musím podívat, asi tady nemáme věci, nemáme. Je, čau. Aha, promiňte, je tady u nás tak nějaké spolubudující. Už je další den. Co? Já jsem nespal. Halo. A to je moje tři domy. Takže první už znáte, tam je nějaký pokoj prostý, pecina a tady je toto. Když se ptáte, co je tady? Nic. Chci teďka vám ukážu můj druhý barák. Ui. Já jsem viděl, že to je špatný nápad. Počkej, já ho zvítnu. Ale nebo tady. Vždycky rychlá akce, protože jsem se utopil. Jindy. Dělej, běžu. Tak. Bože. A tady se si chtěl užít můj nederit.